Jak se najíždíš, ženská, ty vrať. Co děláš? Bože! Co to je? Tohle to nepochopím. Další, vole! Bez blinkru, belavo, no ještě elektrický, ty vole. Ježišmajra. A proč? A jo, hle, a jo. Já to nechápu, proč? Já nemusím brzdit, jedu šere, já nemusím brzdit. Jednou ruku mám vole na volantě, druhou se drbu na koulích, ty vole, bez brzdy. Ne, to jsou prostě popičáci, jeď, už to musíš platit. Rychlost a výkon. Pane bože, chlape. Nemůžu zastavit. Prstíš. Ty idioté, nemůžu zastavit. Já taky nemůžu zastavit. Ne, prosím, chlapče. Co to je? Děkuji, tak tak Marek se už někdo co vám to viděl, ty vole. Aha, číhaná, ty vole. Noga zgazu, migač, noga zgazu, nepříhaď. Až já. Vole, dětko, a takhle nemůžeš. To víš, že jo, Pražáku, vole. Autoškola a Hyundai, vole. Ježišmajra. Třicet, jedeme třicet, ty vole. Vole, proč? Proč sem brzdíš? Až si s toho ustříknu, ty vole. No! Co to je? Ještě brzdí. Ježišmarja, dědek, no jo, tak to bude funce. Ale jeď! To zas bude, ty vole, 60. Tady
nemůžu jet 50, jede to jen 38.